protože Matyášek na pohled vypadá, že je v pořádku, tak ho taky ostatní berou. Rodiče se z narození zdravého Matyáška mohli radovat jen velmi krátce. Novorozeneckým screeningem v motolské nemocnici zjistili, že chlapeček trpí nevyléčitelnou nemocí, cystickou fibrozou, o které do té doby nikdy neslyšeli. Četli jsme si něco na internetu, ale pak nám všichni říkali, ať to prostě nečtem, že tam prostě jsou různé věci. Ta nejhorší informace byla, že takto nemocní žijí poměrně krátce, přibližně 35 let. Jejich život je navíc plný omezení, protože se musí vyhýbat všem infekcím, které nevratně poškozují dýchací cesty a plíce. Musí třikrát denně inhalovat, minimálně teda třikrát denně, pokud má nějaký infekt, nějaké onemocnění, tak častěji. Vlastně po inhalování, který trvá asi tak 15 minut, záleží prostě, jak se u toho soustředí, jak dýchá. Následuje nějaké dechové cvičení a pomáhá mu to uvolňovat hleny, který by pak lépe odkašlal. V domácnosti musí být naprosto čisto, proto rodiče všechno, včetně odpadů, pravidelně dezinfikují. A protože Matyáškovi špatně funguje slinivka, musí před každým jídlem spolknout enzymy. Poliká taky mnoho vitaminů, musí pít energeticky bohaté multidrinky a jíst vysoce kalorické jídlo. To všechno je finančně velmi nákladné. No, Matyášek je hyperaktivní, nezastavitelný, ale je hodný. On má rád děti, má rád lidi. Jenže do školky ho přijali až na poslední rok. A to hlavně proto, že ředitelka věděla, jak se o děti s cystickou fibrozou starat. Tam mu dávají prášky před jídlem, to by ne každá školka vlastně svolala, jo, protože hrozí, že se tím dítě může zadusit nebo něco takového. Ve školce má Matyášek právě kvůli hyperaktivitě na půl úvazku asistenta, který mu pomáhá dodržovat všechno potřebné. Ale i tak se rodiče neustále bojí, aby jejich syn neonemocněl. Neléčí se jako klasicky, že třeba antibiotika na nemoc, tak nemá prostě týden, ale má je 14 dní a bere v maximální dávce, co může, aby se ta bakteriální infekce prostě zastavila v tom těle. Rodiče se dozvěděli o nových lécích, které by Matyáškovi mohly pomoci. Ne každý má možnost získat ty léky, protože jsou strašně finančně drahý a pojišťovny na to nepřispívají, anebo pokud přispějou, tak možná jenom některým jedincům a jsou na některý jen mutace té nemoci. Další nadějí při nezvratném zhoršení plic je jejich transplantace, ale té se každý nemocný nedočká. A tak se prozatím rodiče Matyáška snaží, aby se mohl podívat pravidelně alespoň na 14 dní k moři. Slaná voda i vlhký vzduch dětem s cystickou fibrozou velmi pomáhá. V těch cizích státech, kde mají moře a žijou v těch přímořských oblastech, tak tam vlastně ani neinhalují. A právě s tím můžeme Matyáškovi pomoci my ostatní. Neumíme si představit, jak se žije rodičům, kteří vědí, že tady mají své jediné dítě pouze na omezený čas. Co očekám do budoucna? Že se mi myslí konečně nějaký lék, který by vlastně všem těm dětem a pacientům prostě dokázal pomoci. To bych si přál.